V roce 1560 nechal Jaroslav Lipštejnský z Kolovrat na místě spoust let ve Vze postavit nový zámek. Po roce 1620 se novými držiteli stává rod Černínů, kterému náleží až do roku 1945. Za 30leté války byl zámek vypálen. Oprava byla provedena podle návrhu stavitele G. a Liprandyho, který tak zámku vtiskl dnešní podobu. Další stavební úprava proběhla po požáru v roce 1915. Rozsáhlý objekt má 3 křídla na půdorysu podkovy. Jedno křídlo je renesanční, zbývající 2 barokní. Za shlédnutí jistě stojí typické renesanční trojúhelníkové štíty a barokní okna. V roce 1952 začala zámecký areál využívat psychiatrická léčebna, která zde sídlí dodnes. Kaple Všech svatých stojí na vrchu nad obcí Petrohrad, je součástí historického areálu, kde najdeš také zříceninu hradu Petršpurk. Z místa je nádherný výhled do Ústeckého, Karlovarského, Plzeňského i Středočeského kraje. Postavena byla roku 1651 hrabětem Heřmanem Černínem z Chudenic. Impulsem byla dramatická událost z roku 1618, kdy Černín unikl smrti během stavovského povstání. Kaple stojí na vrchu, který byl tradičně spojen s černínským panstvím a zámkem Petrohrad.